Česká republika není jen členem Evropské unie, Organizace spojených národů a Severoatlantické aliance. Ačkoliv to zní neuvěřitelně, jsme členy téměř 500 mezinárodních organizací. V roce 2018 jsme za svá členství zaplatili téměř 4,5 miliardy korun. A z nich více než miliardu spolkla Evropská kosmická agentura. Ta například vysílá do vesmíru družice nebo uklízí vesmírné smetí. V současné době agentura hledá nové astronauty. Apeluje zejména na ženy, aby podali své přihlášky. Evropská vesmírná agentura oznámila v rámci rozmanitosti také projekt na vyhlášení podmínek pro parastronauty, tedy lidi s tělesným postižením. Do týmu parastronautů se podle agentury mohou hlásit lidé bez nohou nebo lidé menší než 130 cm. Sta miliony nás stojí také členství v Mezinárodní investiční bance, Evropské organizaci pro jaderný výzkum nebo Organizaci pro hospodářskou spolupráci a rozvoj. Česká republika se angažuje v globální ochraně živé přírody. Jsme členy Mezinárodní velrybářské komise, kam přispíváme zhruba 700 tisíci korun a podílíme se tak na regulaci lovu velryb. Zaujalo nás také členství naší země v dohodě o ochraně populací evropských netopírů. Ta byla sjednána proto, že stav evropských netopírů je z hlediska jejich ochrany nepříznivý. Česká republika proto musí chránit netopíry a jejich přírodní stanoviště. Dále je nutné zakázat úmyslné chytání, držbu nebo zabíjení netopírů. A pozor, musíme také pořádat Evropskou noc pro netopíry. Ta se těší stále větší oblibě tady živý ochočení netopíři, které je možné se zblízka prohlídnout, vyfotit, pohladit. Platíme také za členství v Evropské asociaci učitelů dějepisu. A víte, jaký je její nejnovější počin? Série webinářů na téma Jak učit o kolonialismu po zabití George Floyda jako odpověď na protesty Black Lives Matter. Tak nevím, Zda jsme země bohatá, nebo země rozhazovačná, anebo země, kde si daňoví poplatníci nechají úplně všechno líbit. Nashledanou.